A viděl jsi někdy ve spovaleném záběru, jak oni to vlastně střílej? Říkám, já jsem hlavně viděl, jak se to hokejka prohne, No vole. ano, přesně, že oni vlastně napnou tu hokejku, vole, k prak Jo. a o ten led prostě to potom, vole, odprakuje do piče prostě. To je fakt brutalismus, jako. Jsi právě říkal, no OK, tak to on to prostě to, že? On to prostě tahem, vole, jak jsme to hrávali my, že? S tenisákem prostě na betoně, vole. A ne, prostě, oni prostě napnou hokejku, prostě hovada, tak se pak nej... Hej, ty pičo, ale viděl jsi to, vy jste tam úplně vyborečikovali toho golmana. Však ty čo tam zavazí? Ale Zavazí ty mi vole, všechny, kamo. co to je, ty vole? Vody by to baňka ze šachty, pičo, to je moje šachta, bo. Hej, pičo, On tam už dej skákal jim nic. po puku, prostě, hej, pičo, ale tak to ne, vole, zamávej rukama, pičo. Uklidte toho množství brány, piče. Ale ty piče, to je úplně nespravedlivé tohleto, vole. Jakože srsný, pičo. Ale ne Nespravedlivost! tohle, fakt, ale pičo. Boriček do golmana, vole, v brankovišti, pičo, úplně svatá zóna, vole. Pal to tam, ty pičo! Pičo, tvaruškový buzeranti, ve. Čo nejlepší, nejlepší, okej? Piče, strci penis do tvarušku, vole. Piček tě tam zabořil mezi betonama, ty pičo, úplně na pána. Mua! No a teď, on ho vytlačil, byl v brankovišti a nic prostě. Česká liga, ne? To není jen...